They order up. Chessy. Ci chissà se urci per scivoli da punti che non ha di con asso me. La punta è pozza, pozza, ma letos opustil. Byla to velká ztráta a Diego chtěl, aby se forma barva zpravil. A opět samozřejmě Diego, oblíbenec. Přesně tak. Víme, víme, jsme připraveni. Pojďme to odstartovat. 3, 2, 1, go! Ano, ano, přesně v tom místě, kde končí svůj trik. Ona je dobře. Tak, až kolej. Jo, to je ten jeho. Ha, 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 ha.
štíry. A kto? Drž to. Hotovina dobrá. Velký bordel, vy je to mapu a viděli jsme, kamaráde. Ten člověk, který jezdí od výrstu. Hrozno všou. Člověk se svědil, že jezdil v Číně, byl po celém světě, ale to, co tady včera předvedl,